věcí tam na tom, která nám přijde taková nejvíc jako doslovná, ale zároveň nám přijde jako jsem celá grační v tom, že by to mohlo jako jo, to je takový naznačit ten princip té výstavy. Princip. A je to takový uklidněný ten spodek a nahoře, že na scénu nahoře se točím dál tím i zahuštěje. No. Až vlastně do konce. Že to nesnesí. Jsem přemýšleli, co tak jako sem vytáhnout na první výstup a pak jsme došli k tomu nějakou jako prostě metodou, jakože bychom sem dali něco, co už nějak vidíme dlouho oba a děláme to nějak jako nenuceně a nesnažíme se příliš jako nic nějak někam tlačit, proto možná ten jako název pak z toho vyplynul a snažili jsme se dát něco, na čem jako děláme už díl a na čem třeba může vzniknout nějaký zajímavý jako třeba pnutí nejenom na nějakých zadáních nebo nějakých projektech, který jako, o kterých se očekává nějaký konkrétní výstup. No. Takže proto taková jako volnost tady. Ty jsi říkala, že to bylo jako první velký představení nebo že to je, že jsme se tím nějak vůbec nezabývali. To že, ne, že, no. Že nám šlo o to, aby to bylo něco jako kompaktního, co nám udělá všem radost. Hmm. Kdybychom asi nad tím přemýšleli, jako, že to je nějaký velký představení, abychom byli něco konkrétního. Ale hledali jsme spíš jako co nám nějakou polohu, která nám bude příjemná, ve které se nebudeme jako moc narušovat. No. Jsme si řekli, že bude jako úsporný, no. Jako, že není třeba... ale to jako, mám že... pocit, že nějaký jako moment i těch obrazů, že samozřejmě fakticky na nich se něco objevuje, ale důležitý jsou v obou případech ty vrstvy a ty kontexty, které to každému rozehrává jako mimo ten obraz samotný. Jo. To, co myslím, že ten, no a vlastně že ten obraz je jako výchozí bod pro nějaké jako další uvažování a nejenom uvažování v tom jazykovém slova smyslu, ale obrazovým. Jsme chtěli, aby to byla jako fotografická výstava, no, nebo jakož se řekne jak blbě, tak aby to byly ty obrázky, jakože v uvozovkách. To není dobrý, ne, to je dobrý, jasně, to je dobrý. A tak vlastně jsem přemýšlel docela jednoduše a souvisí to s tím, s tou fotografií, že jo, a s tím, že oba studujeme v tom ateliéru ty dokumentární fotografie, která jako je otázka, jako co to je, ta dokumentární fotografie, což my se tady jako na to neodpovídáme, ani se vlastně neptáme, ale vlastně nás to spojuje i v tom, jakože nás baví prostě ta realita. No a ta fotka dnešní jakákoliv je s tím jako spjatá, baví nás ten jako podivný svět, který to jako může nabídnout, no, ta realita. No. A vlastně tohle to je takovej jakýsi výsek nějakého uvažování, který třeba díky těm představením, jako díky vám tady se začíná nějakým způsobem jako ujasňovat. No. Takže... Což bylo i jakoby... Určitý aspekt přípravy té výstavy, že ta věc, ten materiál existoval, že už nějak jako dlouhodobě je sbíraný, 3-4 roky, ale protože některé věci, a já jsem za to rád, nemáme třeba ujasněný, tak to bylo jako vlastně živý. A mohli jsme to konzultovat nejen s váma a mezi sebou, ale i s Markétou Kinterovou a dostávali jsme se jako do různých zajímavých střetů, které třeba já považuji za důležitý a dělají mi trochu dobře. No. Tak to je taky taková jako fáze, kterou se asi musí každý projít. Jako jak, když už teda je o té fotce, tak jak udělat ten print a jak té formě jít naproti, když už teďka je tolik možností a jak to co nejelegantněji jako nainstalovat. No. A snažili jsme se být citliví k tomu tenkému papíru, na který jsme přesně to tiskali. Já jsem strašně vždycky rád, když u té fotky jde o nějakou tu materiálovou podstatu. Proto třeba dělám knížky nebo mám rád jako vizuální publikace, kde se toho člověk může dotýkat. Protože prostě ten jako tisk na papíru nebo jakýkoliv jako vyobrazení té fotografie na papíru, to její zamotnění, najednou
je jako pro mě jakoby až jako magická věc, skoro, jo, taková, taková až jako fetišistická záležitost. A myslím si, že prostě ty věci, kdyby byly oddělené nějakou jako platformou nějakého skla nebo prostě něčeho jako všeho kolem, tak nechci jako se pouštět do soudů, jak, musí vyzkoušet, jak by fungovaly. Ale já teďka v současné chvíli nejsem v té fázi, kde by mi to dělalo úplně radost. Jo. Pro mě prostě důležitý ten papír. Vždycky, že přemýšlí člověk, jestli by to nemohlo být nějak zase úplně jinak a jestli to jako udělal správně a jestli to má nějaký jako smysl, ale my jsme asi už před tu během toho týdne vernisáží došli do toho, že vlastně zřejmě to tak jako mělo být asi a jinam bychom to asi teďka v tuto chvíli nasměrovat jako nedokázali, takže to tak asi má být, no. A pak člověk jako netka myslí na ty další kroky, který udělá, no, takže jako, že bych jako se na to, někom se tady chodil na to, k tomu mazlit jako k té výstavě, tak to se ještě nestalo, ale myslím, že jako jsme asi udělali to, co jsme měli a tak, no. Kroz to, že prostě máme možnost ty věci nějak i mezi sebou diskutovat, že se neustále ujišťujem a znejišťujem, tak je to takový jako živý proces, že mluvili jsme dneska teďka před chvílí s tím Petrem tady a tak velmi jako racionálně šel po té podstatě těch fotek a já se přiznám, že jsem o tom nebyl schopný mluvit, jako že i často nejsem, protože jsou to věci, které jako dle mýho názoru nejsou jako racionálně uchopitelné. Je k tomu docela dlouhá cesta právě, aby ten autor jako nevěděl, jak pracovat s tím divákem, ale aby vlastně tuto otázku vůbec nemusel řešit a prostě to jenom jako jenom dělal a čus, no. Takže to si myslím, že je těžký a že se o to snažíme. Znejišťování nebo jako provokování nebo vybízení jako toho diváka nemusí nastávat, o čem jsem přesvědčený a co je třeba jako signifikantní, nějak jako možná i trochu pro český umění krst nějakou jako umělou agresi nebo atakování, ale že je třeba možný být i k tomu divákovi přívětivý. No jistě. A jsem rád, když ty věci jako, když jsou jako příjemný. No, jo, to je to slovo. Je tak jasně, no, že to je jako když jsou příjemný, ale to vůbec nemusí znamenat, že jsou přece jednoduchý, že jo? Jo, no jistě. A nebo že jsou snadno čitelný. No, a možná jasně. Naopak ty věci proto můžou být jako o to rafinovanější. Nebo i potom můžou rozehrát i ty nečekanější vrstvy, do kterých ty toho diváka primárně netlačíš. No. Jako něco u toho předpokládáš, ale tam si může odehrát úplně, a to mě na tom baví, u toho čtení těch obrazů něco jako úplně nečekaného. Tak mě trochu jako překvapilo, když jsme dělali tady tu věc, kde se potkají vlastně dvě věci, na kterých pracujeme autonomně, kolik jako společných obrazových východisek jsme tam našli, jo. Když jsme ty věci dávali dohromady a když se nějak jako propojovali, tak nebo když fotíme spolu, tak jako si něco ani nemusíme vůbec vyjasňovat, že jo? Protože víme, jako po čem vizuálně třeba jdeme, nebo co máme rádi, nebo co nás na těch věcech zajímá. Ale dobrý je to sledovat u práce, které už jakoby jsou vzniklé nebo vznikají autonomně vedle sebe. A pak je otázka, jestli ty souvislosti nenajdou jako vždycky, jenom se musí hledat jako dobře. Takže to je jako takový diskutabilní. No. Ještě takový znejišťovač.